lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tady s Krikrym, čau, a s Davem, čau, který máte tady nahoře, pohoda. A dneska jsme tu u Prankolu a jsme tady na docela hezký mítině, nebo co to je za sračku a to je jedno. A vrhneme se rovnou do pranku, já začnu první. Volám Hamimu TV. Já dám na mikrofon. Spíš Krištofovi, ne? Hami. Hami. Dnes ten kokot vezme, protože mi už několikrát nezvednu. No dobrý den. Dobrý den. Vy jste si objednal tu pozlacenou pizzu. Co? No vy jste si objednal pozlacenou pizzu, zase za 500 000. Neprank mě. To není žádný prank, já tady volám z pizzeria Bašta Alala. Je to prank. Není. Řekni, že voláš Je to prank. vedoucího. To já jsem vedoucí, dělej. Já vám dám vedoucího. Ano. Pane, já tady mám napsanou objednávku a už bych potřeboval jako, kde jste? Už jsme tady. Ty mě prankneš, ale To není žádný prank, pane. je to prank. Nedělejte si z nás srandu. Pizzu za 500 000. Jakou 500 000? Já jsem říkal 150 korun. Jasný. Pane, objednal jste si salámovou pizzu. Ne. Ano, objednal. Ne. Já vám dám pokladního, protože ten to ví jako. Dobrý den, vy jste si tady napsal, jasně, salámovou pizzu za 150 korun.